vrcholu je už konečně i volba našeho příštího prezidenta. A já přemýšlím, proč se vlastně poprvé od sametové revoluce zvedla tak obrovská vlna nadšení a veřejného zájmu. No jednoduše proto, že jsme měli konečně možnost rozhodnout my sami jako občané a především zvolit konkrétní osobnost, která je nám blízká. O to více jsme si uvědomili, jak nepřitažlivé a veskrze i falešné jsou při všech ostatních volbách zcela anonymní listiny politických stran, na nichž jsou v pořadí ti, o nichž rozhodla strana. No, ukazuje to jednoznačně na změnu volebního systému, i když nelze nepoložit otázku qui bono, tedy komu ku prospěchu. Dost řečí, položte ruku na telefon a odpovězte správně na mou dnešní kvízovou otázku. Kdo je Eva Hrušková? Za A. manželka Jana Přeučila a za B. přítelkyně Jana Přeučila. Volejte 220 802 000 a za odměnu dostanete tuto krásnou desku, kterou spolu oba natočili. Jan Přeučil, Eva Hrušková, správně by to mělo být Eva Hrušková a Jan Přeučil. A poslyšte, rychle mi odpověste na otázku, jestli vy se vůbec dokážete spolu pohádat, protože vy jste tak úžasný pár, už několik let se to o vás ví a jste na sebe jak hrdličky, tak zpravdu ven. My jsme na sebe hrdličky stále, všude, kromě jeviště. To byste se divila, co tam na sebe dokážeme. No, ale to je v roli, Evy. Ano. Ale nejenom v roli, i po představení, když se někomu něco z nás tak úplně nepovede. Tak to se dokážete posekat. Tak dneska ty. Ale to já musím jenom upřesnit. My jsme na sebe hrdličky, stále si užíváme náš vztah. Každý den, každou minutu, každou hodinu. A na tom jevišti opravdu se snažíme, aby ta představení byla co prosím, nejlepší. Už ho obírá. Už se nepostará pořádně. Ano. Snažte maskérka, možná něco tady kůrci podříku. Ne, no, vidíte, stále o mě pečuje moje milovaná Evinka. To úplně stačí, to je odpověď na otázku. A čili na tom jevišti, nebo po tom představení, které zrovna dneska jsme hráli tady na Vinohradech, Čerta a káču v jevišti, v divadle U hasičů. A vždycky si dáváme připomínky, jestli to bylo dobré, jaký jsme měli pocit, na co bychom si měli dávat pozor. Protože chceme, aby ta představení měla opravdu velkou profesionální úroveň a jsme velice potěšení, když dneska v Hledišti bylo asi 300 kluků a holčiček a přijdou za námi paní učitelky a řeknou, takové představení jsme dlouho neviděli. Moc nás to potěšilo, i děcka poučilo. Honzo, Evičko, jak si říkáte hezky? Tak já říkám Jeníčkovi Jeníčku. Já říkám Evince Evičko a rád jí říkám Eváčku. I když ona to moc nerada slyší, ale ona si už na to protože zvykla. Protože Eváč rýmuje se pekáč. A co má společného s... Co? Právě vůbec. Já jsem paní Evo, když jsme se s Evinkou tak přibližovali, tak jsem si říkal, Evič se každý říká Evo, Evičko, Evi. No, já to přece znám. Vy to znáte? Ano, chtěl jsem něco originálně, tak jsem říkal, budu jí říkat Eváčku. Ale víte, Eváček není vůbec Honzo originální, protože mě tak říká několik lidí. Ale Evi, a jak je vám nejlíp, když vám říkají, jak se vám to líbí? Mně se teda líbí Evi. Mně se to taky líbí. Evi. Evi, to je takový i pro malou holku, i pro větší holku. Tak, přesně tak. Honzo, já musím ale zmínit váš věk, protože vám bude v únoru 76, řeknu. Jak to víte? No tak naštudovala jsem si vás. A tak jsem si hned ozřejmila, že jste jeden z mála herců, kteří opravdu i v tomto věku jedou, mají obrovské nasazení a ještě to zvládají. Bez ztráty kytičky, no, ťukáme. Tak máte manažéra samozřejmě, což je i to je docela nezvyklý úkaz. Takže se nutně musím zeptat, jak to zvládáte, jak třeba vypadá váš pracovní den?
No tak každý pracovní den je nabitý. Můžeme prozradit, že díky Evince i díky naší manažerce Lence máme pracovní kalendář celého letošního roku plný, což je pro nás velice sympatické. To je první. A ta práce na jevišti, před kamerou, v rozhlase, moje i vyučování, nebo jaksi dojíždění na hereckou školu do Banské Bystrice, nebo i semináře, jak já říkám, laboratoře retoriky, všechno toto, co já jaksi dělám, tak mám rád, že toto no a můžu provozovat. Jak to dělat? Mě by zajímalo, jak když se ráno probudíte, jak ten den nebo ten týden vypadá, co všechno, jak rychle musíte, kde zvládnout. Řekni, že vstáváš třeba v 17:30. No, já vstávám v 17:30 a mám ranní rituál. Ne vždycky, ale ne vždycky, většinou. Docela tak jako poměrně brzo, i když mám předtím představení, to musím si to tak jaksi koordinovat, pochopitelně, a to Evinka na to dohlíží. A mám takové rituály, že já ráno cvičím, to nastartování toho dne mi trvá hodinu a půl. Ano. Já cvičím 5 tibetanů, protahuju se na švédském žebříku a musím pro sebe všecko udělat jaksi tak, jak to mám naplánováno, protože když bych něco neudělal, tak to nastartování není úplně ono. Čili ta hodina a půl, je nutná. No, někdy je to i další, ta hodina a půl musí být. Jo. No a pak třeba, pak se to různí, protože buď jdeš hrát divadlo se mnou dopoledne a jedeme mimo Prahu, třeba hodně daleko. No. A vracíme se. Přespíte v hotelu nebo se vracíte? A nebo přesně tak, nebo se vracíme a večer Honzík může jít hrát divadlo pro dospělé. Pane Bože, takže ráno v 17:30 vstávám a ještě večer jdu hrát divadlo. Jenomže on má takový to, abys na to nezapomínal, což teda velice schvaluji. Odpoledne, když je chvilka, tak si zřímne. Tak si přesně tak. Správně. To je ideální. Já třeba velice rád hraju letní Shakespeareovské hry na Pražském hradě. Zase letos mě to čeká. I v Plzni mám před sebou takový zajímavý projekt Tří mušketýru, na co se těším. A protože ty představení večerní jsou posunutý trošku, takže musím tu energii nějak do sebe dostat, tak si tak na hodinku lehnu. A vzpomínám si, to bylo velice zajímavé, že toto dělala i když jsem já byl v divadle na Zábradlí a poznal jsem Ljubu Hermanovou, že toto i před koncerty večer dělala Ljuba Hermanová. Taky. To bylo zajímavé. To je to ohromný asi náboj energie, něco na tom bude. Evičko, vy máte svoje loutkové divadlo, musím se zeptat, jak funguje letos v dnešní době loutkové divadlo, jestli o ně děti mají zájem, jestli rodiče je tam dokáží přivést. My nejsme závislí jenom na rodičích, protože my hrajeme pro školy a pro školky, takže nás si objedná třeba kulturní dům nebo divadlo mimo Prahu i v Praze. A tam my už jedeme a to hlediště je vždycky plné. Vždycky plné. Myslím, že to chce velkou oběť od paní učitelek, které třeba takhle v zimě musí děti obléknout. Dnes jsme to viděli u hasičů, prostě rukavice, oteplovačky, bundy, válenky, musí je obléknout a vedou je do toho divadla. A když odchází, tak se i ty paní učitelky usmívají a to pro nás je velice cenné. Co jste hráli dneska? Dnes jsme hráli Čerta a Káču. Je moje životní role. To hraje Evinka dokonale. Ale jenom na divadle. Ano. Já bych to jenom malinko upřesnil. My se snažíme dělat to divadlo, aby nebylo jenom loutkové. Evička výborně zpívá, tak nám hudbu skládá pan Zdeněk Barták, že jo? I písničky, čili se to tak jako prolíná. A je tam řada i dialogů, činoherních a snažíme se ty děvčata a kluky zapojovat a zatahovat takovým apelativním způsobem do toho, jak si představení, do toho děje. No a myslím, že to vychází a můžeme se vám pochlubit, paní Evo, že loni v únoru to bylo 10 let, co naše divadlo už, divadlo Evy Hruškové, Jana přeučila, co je na světě. My jsme začali Šípkovou růženkou a vlastně Čert a Káča je zatím poslední produkt titul našeho divadla. Mám se zeptat, co chystáte, nebo je to ještě brzo? Zatím chystáme. Máme něco v plánu, ale je to brzo, máte pravdu. Jo. Tak a teď k tomu, k té výuce, Honzo, mě by zajímalo, protože jezdíte až na Slovensko vyučovat mladé herce. Vnímáte vy nějaký rozdíl mezi dřívější dobou na konzervatoři, dnešní dobou, konkrétně
zájem o retoriku jako takovou, ať už na Slovensku nebo u nás v Čechách? No tak já bych to tak rozdělil asi do dvou kategorií, nebo do dvou oblastí. Je to asi 15 let, co mě oslovil Joža Adamovič a Božena Turzanovová, kteří založili Vysokou hereckou školu v Banské Bystrici. Jedno dne se Jožka objevil v hudebním divadle v Karlině, v klubu říkal, že by mě potřeboval, a já jsem tenkrát do té Banské Bystrice tam jel, vůbec jsem netušil, kam jedu. No a tam na mě na nástupiště čekalo 15 krásných bab, jak se říká na Slovensku, a chalánu, a ti mě takhle obejmuli a do dnešního dne různé ručníky mě takto jaksi drží. Je to náročné, protože je to daleko, že jede se tam lůžkem zpátky, jezdím tam tak dvakrát za měsíc, na dva, na tři, někdy na čtyři dny, mám výborného asistenta, bez něho by se to nedalo zvládnout. A fakt je, že zrovna teďka v lednu, v januáři, je to několik dní zpátky, jsme měli závěrečné představení, které se jmenovalo Doteky. A je zajímavé, jak tato mladá generace, když ji nastartujete a ukážete jim, že ta jejich profese by měla být jakýmsi i posláním, že tak to nastartujete, tak opravdu vás nasávají všechny ty poznatky a připomínky jako houbičku, a to je velice jaksi příjemné. Takže když to shrneme, ten zájem těch mladých lidí je pořád, bez ohledu na dobu. Mají úctu ke starším kantorům, chtějí se učit na sobě pracovat. Určitě, záleží velice na tom, jak ten pedagog, nebo já říkám starší kolega, jak předstupuje před tu mladou generaci a jak jim ta dvířka poodkrývá. To je velice, velice důležité. Dáme doušek vody a za chviličku budeme pokračovat. Já jsem zapomněla dodat, co se už ostatně ví, ale musí se to neustále připomínat, že hraje většinou padouchy kvůli nebo díky svému démonickému vzhledu, ale když promluví, může i lhát. A tak není divu, že herečka, zpěvačka a scenaristka Jemná duše Evička Hrušková se jim nechala okouzlit. Že jsem to řekla hezky, Evi. A jak ráda. Pořád to platí, doufám. Platí beze zbytku, protože totiž já bych řekla, že i oproti svému démonickému vzhledu i hlasu je prostě jemný, to něžný, to je, já neznám hodnějšího člověka, s jemnější duší. Skutečně. A já neznám hodnější ženu a dámu, jako je Evi. A já bych o sobě spíš pochybovala, než jak o tobě. Jak se to dobře poslouchá. No. Tak jdeme na Gala pro Gogola. Gala pro Gogola je takový, řekla bych správně, unikátní projekt, který jste vymysleli s Jaroslavem Svěceným, housovým virtuózem. Ono už to dříve za mých mladých let bylo ve viole, jakoby klasická recitace s hudbou, ale teď je to v něčem novém. Mm-hmm. Čem? Já jsem to kdysi hrál ve viole, Gogolovy bláznovy zápisky. Tenkrát to mělo neuvěřitelnou odezvu, asi 150 repris. Když přišli bratři v roce 1968 v uvozovkách bratři, tak se to pochopitelně muselo stáhnout. No a řada kolegů mě říkala, zvláště Bolek Polívka, Honzo, vy byste to měli jaksi obnovit. No a tak jsme o tom s Edinkou uvažovali. No, protože jsme se spřátelili s Jaroslavem Svěceným, který chtěl se mnou jaksi navázat určitou spolupráci, což mě velice potěšilo. Ano. A tak jednoho dne tak jsme s Edinkou nějak přemýšleli jsme, co by to tak mělo být s tím Jarouškem Svěceným. A najednou Honzíka osvítil duch. Je to zajímavé, protože většinou takovéhle nápady mívám já, jo? Tenhle nápad mu závidím, skutečně nebyl můj. A Honzík říkal, co bláznovy zápisky? A já jsem věděla, že je to ten správný nápad. A tak jsme to s Jaroslavem dali dohromady. Evinka má takovou jako režijní malou supervizi nad tím. A jak jste řekla, paní Evo, velice přesně, je to zvláštní projekt. Je to takovej, bych řekl, koncert a mluvené slovo, jaksi ale na hraně divadla. A ty dva tvary se takhle prolínají, čili je to takový, bych řekl, dramatický koncert. Měli jsme už řadu repríz, má to po celé
v republice obrovský úspěch. Velikou ano. odezvu, což nás ne, velmi těší. A zvláště proto, že ty Gogolovy bláznovy zápisky, což je asi 50 minut textu a 50 minut hudby, což se navzájem prolíná, jsou tak neuvěřitelně aktuální, že jakoby ten Gogol to napsal na dnešní dobu. To je neuvěřitelný. No, je to uvěřitelný. Ještě pozvěte diváky, protože jsme celostátní televize, kdy se mohou přijít podívat, aby si to naplánovali a kde hrajete? Teďka v nejbližší době hrajeme v Brně. 11. února. 11. února. Divadle Bolka Polívky. Mm-hmm. Tam se moc těšíme, tam hrajeme rádi. A v Praze je to Praha? V kulturním centru 12. Mm-hmm. A nepamatuju si, kolikátého. Kliknout na stránky a tam to určitě řekněte bude. Řekněte stránky. Je to, myslím, březen, je to, myslím, druhá polovina března. Webové stránky znějí jak? janpreučil.cz. Pohodě. Jednoduché. Koho jste ještě, Honzo, preučil? Protože je už to řádka čísel, řádka lidí i politických osobností. Mají to pořád ještě zapotřebí, nebo se už polepšili v retorice, myslím? Já dělám jako herec, zaobírám mluvou, je to můj hlavní výrazový prostředek, jazyk, řeč, mluva. A všechny ty věci s tím související a díky svému vynikajícímu profesorovi, který na nás se dívá z toho hereckého nebe, Radovanu Lukavskému, jsem jaksi pochytil řadu těchto informací a mě to baví a dělám takové jakési retorické laboratoře v nejrůznějších jaksi odvětvích lidské činnosti, ať jsou to tiskoví mluvčí, ať jsou to právníci, ať jsou to obchodní zástupci. A je neuvěřitelné, jak lidé, kteří by měli s tím jazykem umět pracovat, a je to v podstatě jakýsi jejich profesní jaksi moment, velice důležitý, řekl bych i chlebíček uvozovka, jak si nevědí kolikrát rady a jak objevují úplně jaksi nezoraná pole. A čili je to velice jaksi zajímavá práce, náročná. Ta retorická laboratoř, která trvá asi 6-7 hodin, není úplně jednoduchá, ale pro mě to je velice inspirativní, že poznávám nejrůznější prostředí, různé lidi, snažím se to dělat takovou úsměvnou, veselou formou a hlavně kladu důraz na praktiku. Část. Jo, ukazují jim, jakým způsobem s tím mluvním aparátem pracovat. A mají to zapotřebí ještě v dnešní době politici, lidé, kteří vystupují na veřejnosti, anebo už je to vedlejší, protože těch informací je tolik a tolik jiné práce, že někdy to, jak to říkají, třeba ani nemusí být podle nich důležité, co myslíte? No, já si myslím, že to slovo má neuvěřitelnou magickou moc. My to víme i z jeviště, víte to i z televize a tak dále. My si internetem, mail, domluvíme jakoukoliv schůzku přes mail a tak dále, ale ten osobní kontakt, ten pohled z očí do očí, to obejmutí tím slovem, no to je neuvěřitelné, magické a bude vždycky mít svoji neuvěřitelnou platnost. Evi, u těch jazyků skončíme, protože málo se ví, že vy plně hovoříte třemi světovými jazyky a milujete francouzštinu. Ano. To už jsem začala, když si dál. Ano, fantasticky, neuvěřitelně mluví francouzsky. No. A tak se chci zeptat, proč se nevěnujete lukrativnější a řekla bych i klidnější překladatelské práci nebo tlumočení? Možná klidnější, ale ono tenkrát, my jsme vlastně taková generace, o které se říká, že neumíme jazyky, že jo? Že se buď říkalo, že člověk se buď učí cizí jazyky nebo zavařuje. Tak já jsem nezavařovala, já jsem se učila cizí jazyky, přesně jako vy, že jo? Takže nás to strašně bavilo, já jsem měla štěstí, že v Hradci Králové, kam jsem chodila na gympl, my jsme byli jazyková třída a my jsme si to užívali, protože jsme měli francouzštinu, angličtinu, ruštinu, samozřejmě latinu a řečtinu, což byla paráda. A teď, jako, když někomu řeknete, dokonce, takhle se vrátím ještě k tomu, že dokonce je spousta mladých, kteří ani v současné době neumí třeba anglicky. To už si myslím, že je zvláštní. Mohu potvrdit, Evinka má
můj Eváček, neuvěřitelný talent. Jo, já jsem Honzíka jednou převezla, protože jsme byli v Barceloně v hotelu, jsme přijeli a já jsem tam začala s ním mluvit a Honzík říkal, jak to mluvíš, já jsem říkala španělsky, ty umíš španělsky, no já jsem se naučila, než jste jeli. To je francouzsky, anglicky, německy, takhle to úplně na závěr, naučila jste Jinčka nějakou francouzskou větu nebo slovo? Jo. Tak ho řekněte na závěr, jak si slyšet, jak to bude zvím. Ano, že ty. Bonjour, madame, messieurs, mademoiselle. Moment, monsieur. Tak a teď vám musím honem poděkovat, držíme palce a samozřejmě a teď ten závěrečně, to závěrečné francouzské rozloučení z úst Jana Přeučila, to musí znít krásně. Vychutnej si to. Au revoir. Ano. Au revoir, madame, messieurs, ça va, ça va. Adieu. Tak po kuriozních zprávičkách budeme na vrcholu ještě chytřejší. Dozvíme se, co je nového v důchodové reformě, jak nám může pomoci homeopatie a jak po 50 pečovat o náš zrak. Určitě mi dáte za pravdu, že nejdiskutovatelnější a nejkontroverznější oblast alternativní medicíny je homeopatie. O ní bychom si mohli povídat hodinu. Já vás poprosím, pane doktore, o pár minut, protože je to opravdu aktuální téma. Pan doktor Pavel Běleš. Ano, dobrý den. Je mým hostem, dobrý den. Původně onkolog a vlastně i současně onkolog a zároveň homeopat. Tak, ale já začnu stručnou otázkou pro ty, kteří ještě úplně nejsou v obraze. Co to je homeopatie? Jak by se dala stručně charakterizovat? Já se budu snažit to říkat nemedicínsky, aby to nebylo složité. Lidsky, ano. Homeopatie se definuje jako regulační metoda, která podpoří vlastní obranné síly organismu, aby ten organismus se s daným problémem nebo nějakou chorobou vyrovnal. Já bych chtěl tady zdůraznit, protože všude na světě i u nás v republice se vyskytly kontroverzní názory na homeopatii a hlavně takový přehnaný podporovatelé homeopatie pak dělají dojem, že ta homeopatie je metoda, která vylečí všechno. Není to pravda. Homeopatie jako každá jiná metoda v medicíně má své hranice a meze a tudíž je potom velmi důležité, aby ten člověk, který chce používat homeopatii, tak aby znal zdravotnictví. Proto já jsem třeba vždycky zastával to, aby homeopatii dělal lékař, aby věděl, kdy vlastně možno použít homeopatii a kdy se musí postupovat klasickými způsoby. Výborná kombinace, ano, úplný základ všeho. Výborně, a než se k tomu dostaneme, tak mě zajímá vaše cesta od toho onkologa, od onkologie, protože původně jste začínal ano. jako onkolog a pak jste na nějakou dobu přešel k homeopatii. Jaký byl ten pravý důvod to nakopnutí té změny? Ono se to dá datovat asi tak už do těch let 83-85, kdy já jsem se zabýval především chemoterapií a chemoterapie s cytostatikama je relativně náročná léčba pro toho pacienta, která je a v té době hlavně byla taky sledovaná obrovským množstvím nežádoucích účinků. No a teď, aby člověk zajistil kvalitu toho pacienta, kvalitu života, myslím ano. tím, tak jsem se snažil odstranit ty nežádoucí účinky. Odstranit je zase dalšími chemickými léky mnohdy nevedlo k tomu cíli, aby ten pacient se cítil lépe. Čili jsem se začal zabývat některými metodami, jako byla fitoterapie, jako pak přišla homeopatie a vlastně já jsem se k té homeopatii dostal touto cestou. A chtěl bych jako zdůraznit, že vlastně tu homeopatii v té onkologii, já jsem používal nebo používám,
ne jako základní léčbu nádorové choroby. Jako základní léčba nádorové choroby je pořád to trio chirurgie, radioterapie, chemoterapie nebo imunoterapie, hormonoterapie, to, co se používá v rámci té interní léčby. Ale dá se použít pro zlepšení kvality života tady jako podpůrná terapie homeopatie k odstranění některých nežádoucích účinků, což má svůj smysl. Samozřejmě v jiné oblasti interní medicíny pak může se ta homeopatie použít i jako základní léčba. No a teď... U té onkologie je to trošku citlivá záležitost a rozhodně bych nikomu a žádnému pacientovi nedoporučoval, jenom aby se léčil homeopatii. To není ano, dobré. Rozumím. Tak tedy kdo a jak by se měl léčit homeopatickými prostředky, způsoby, léky? Jak vlastně začít? Začněme u té prevence. Zdali homeopatické přípravky mohou být vhodné pro prevenci čehokoliv? U některých chorob do jisté míry ano. Například existuje preparát X, ten nebudu jmenovat, homeopatický přípravek, který se dává, který podporuje protivirovou imunitu toho organismu. A je řada studií, kdy tento přípravek se dával dětem před nástupem do dětského kolektivu, do školky, do školy, nebo na, tam, kde je větší skupina množství lidí, těch dětí, aby měli větší protivirovou imunitu. Protože celkem dneska se ví, že jakmile se vyskytne nějaké virové i banální onemocnění, rýma, chřipka, katar horních cest dýchacích, záněty středního ucha, to, co děti mají v tom dětském kolektivu, tak se to velmi šíří. A řešení nejsou tady antibiotika například, protože antibiotikum není virostatikum, čili antibiotikum tady nepomůže. To zničí bakterie, když už je infekce nějaká. Ano. A tady se vlastně ta homeopatie s velkým úspěchem používala u těch dětí, které se staly odolnější a nebyly opakovaně v tom dětském kolektivu nemocní. Ale to využití jako vysloveně preventivní není u té homeopatie zase tak velké. Kterých nemocí se týká homeopatická léčba? Kdy mám zvolit metodu a jít za homeopatikem a kdy ke klasickému, tedy alopatickému lékaři? Ano. Když bychom to řekli u akutnějších onemocnění, tak tam určitou takovou doménu. Ta homeopatie může hrát u virových onemocnění nejrůznějšího původu. Dál je to celá skupina alergií, tam se nedá říct, že jsou vždycky to akutní, může to být chronická záležitost, ale například, já nevím, alergické rýmy a alergické kožní onemocnění velice dobře reagují na homeopatickou léčbu. A další věc je otázka chronických onemocnění, kterých vzhledem k tomu, že naše civilizace se dožívá stále vyššího věku, tak narůstá ten počet chronických onemocnění. Když si vezmete takovou například tu hrubou statistiku, tak před 200 lety bylo 80% akutních onemocnění a 20% chronických. A dneska po 200 letech ten počet je absolutně opačný. 80% je chronických onemocnění. Takže když si vezmeme chronické onemocnění pohybového aparátu, artrozy kolene, artrozy kyčle a tak dále, tak dnes v podstatě doménou této léčby jsou nesteroidní antirevmatika, to jsou léky typu prostě známých brufenů a ibalgínu a tak dále, které působí protizánětlivě a sníží bolest, neřeší to onemocnění, ale mají určité procento velmi závažných nežádoucích účinků. Takže když v této fázi dáte homeopatickou léčbu, která bude mít stejný efekt, ona tu artrózu nevylečí. Stejně taky ji nevylečí. Ale nemají nežádoucí účinky. Ale nemá ty nežádoucí účinky. Aha. Takže vlastně ten pacient potom má vlastně velmi podobný nebo stejný léčebný efekt, ale bez nežádoucích účinků. Čili je na tom lépe. Je na tom lépe. Samozřejmě tam potom, když se to dostane do fáze, ta artróza
tam se určují stádia, takzvané trojky, čtyřky, tak pak třeba u těch velkých kloubů se musí to řešit tou endoprotézou, či tím náhradním kloubem. Čili by při akutních záležitostech a pokročilých stavech jakéhokoliv onemocnění, tak ta homeopatie už nesehrává tu hlavní roli. Hlavní roli. A další věc je, což je, myslím, k té homeopatii, teď když se zmíním k takové té indikační šíři, věc, která, myslím, je velice aktuální v dnešní době, protože v dnešní době se setkáváme s řadou chorob anebo s řadou stavů, nechci říct jenom nemocí u pacientů, že mají sníženou imunitní odpověď. Ano. Oni, ta imunita vlivem toho civilizačního mixu, kdybych to tak nazval, tak se přirozeně snižuje a to tělo vlastně pak málo reaguje na některé impulzy ze zemního prostředí. A tady ta homeopatie je jedna z možností, jak zlepšit tu imunitní odpověď, zlepšit tu imunitu a tím vlastně nepřímo podpořit to zdraví. Možná tato část by se dala říct do té otázky, co jste se ptala na otázku prevence. Prevence. A tu doporučujete zejména starší generaci? Ano, tam to doporučuji a navíc tyto léky ještě, pokud se vybere vhodná kombinace těch homeopatických léků, tak nejenže podpoří tu imunitu, ale současně s tímto mechanismem jakoby v uvozovkách detoxikují ten organismus, čili vyčistí ten organismus, protože za ten život náš tady se v organismu uloží řada jaksi odpadních látek, kdy už ten organismus není schopen je svými mechanismy sám vyloučit. Tady se mu tím vlastně napomůže. Takže když chci něco doporučit těm, kterým už bylo 50, a trošku utlumit nebo vyléčit takové ty typické jejich obecně vzato problémy, jako je bolest hlavy, migréna, únava, samozřejmě snížená imunita, třeba i menší pohyblivost nebo bolesti v kříži nebo loupání, tak rozhodně nic nepokazí tím, když se půjdou poradit s lékařem a dají přednost homeopatickým medikamentům. Ano, ale doporučoval bych já osobně, tedy je to můj názor, asi kvůli tomu, co já jsem říkal, tak mi řada lidí neměla rádo, že bych doporučoval jít za zkušeným lékařem, který tu homeopatii skutečně umí, který absolvoval veškerý to postgraduální vzdělávání v té homeopatii. A ten je schopen posoudit ten zdravotní stav pacienta, zda ta homeopatická léčba je vhodná tady a pomůže, a nebo ne. A pane doktore, někteří chodí rovnou do lékárny a radí se s tou magistrou, s tím pracovníkem, farmaceutem, jestli na tu a tu bolest by mu doporučil, je to špatná cesta, nebo opravdu je nutné nejdříve zajít k tomu lékaři? Ne, to je na celém světě a platí to ovšem pro jednodušší choroby. Ne nějaké komplikované nebo složitější zdravotní postižení, protože pokud někdo má rýmu a vezme si homeopatický sprej, který si stříká do nosu, tak je to jednoduchá záležitost, kde ten lékárník mu dobře poradí. Leze na toho pacienta takzvaně chřipka, nebo nachlazení, nebo choroby z nachlazení. Tak to je správná volba. To je správná volba. Aha, výborně. Je zbytečný s tímhletím chodit, si myslím, za lékařem, pokud tam není nějaká komplikace nebo něco. Výborně. Něco jiného, když to bude těžká hnisavá angína, tak bych šel k tomu doktorovi. Výborně. A teď nám ještě řekněte, u těch homeopatických přípravků nebylo nikdy napsáno na tom letáčku, k čemu se mají použít. A teď má dojít k nějaké změně. To je změně, ano. Tam ono to bylo do roku, tuším, 1995 nebo 96, kdy na příbalové informaci bylo napsáno, k čemu ten lék je a jak se dávkuje. Pak byly nejrůznější tlaky té opozice vůči homeopatii, takže se to neuvádělo. Pak asi před třemi lety, tuším v roce 2009, bylo možno uvádět už dávkování doporučené pro pacienta a teď došlo k té změně, která prošla, že tam bude napsáno, i k čemu ten lék se používá. Tento lék je
na chřipku, tento lék je ano, na, to, na nohy, na nohy na hlavu, a na dýchání, používá se ano. v takovém a takovém. To je doporučené dávkování. Samozřejmě to dávkování se může, si ten doktor může trošku změnit, ale je to obecné dávkování. Obecně ano. Pane doktore, od kdy to bude platit? Mělo by to platit od letošního roku. Od letošního roku. No, pro nás je to dobrá zpráva. Já vám za to děkuji. Prosím. Naschledanou. Naschledanou. Jakoubek nemusí sedět na vozíku celý život. Léčba ale stojí víc, než jsou rodiče schopni zvládnout. Bravo! Úžasný! Gratuluju moc, Kubo. Seš dobrej. Tohle je 9letý Kuba, to je jeho maminka Monika. A k tomu, aby Kuba udělal těchto kroků, který jste před chviličkou viděli víc, a aby byli ještě jistější, tak tomu můžeme pomoct i my. Voláte nám a píšete si o více informací k důchodové reformě, a tak jsme znovu zařadili rozhovor s nezávislým finančním poradcem, inženýrem Miroslavem Škvárou, který byl mým hostem tento týden. Poslechněte si, a pokud budete mít jakékoliv dotazy k důchodovému připojištění, k reformě a ke všemu, co se týká důchodů, tak pan inženýr bude mým hostem v pondělí, a to znamená, že můžete k nám do studia telefonovat a on vám velmi rád na vaše otázky odpoví. A já už si tady povídám s inženýrem Miroslavem Škvárou, protože ten bude vaším dobrým rádcem a poradcem ve věcech důchodů. Dnešní téma chceme víceméně zaměřit na důchodové připojištění. Přinesl jste toho hodně, pane inženýre. Já prozradím, dobrý den, že se budeme setkávat častěji. Takže hned v úvodu vás poprosím, ne všem jsou úplně jasné ty pilíře. Co to je, proč to je? Vidím, že jste si přinesl malé pilířky. Připravil jste si na vás malé pilířky. Tak pojďme na to. Vysvětlete nám, co který ten pilíř vlastně znamená. Když často poslouchám ekonomy v televizi, tak říkají v prvním pilíři, ve druhém pilíři, ve třetím pilíři, tak já bych po začátek možná řekl, co to ty pilíře znamenají, aby diváci se v tom mohli lépe zorientovat. Ano. Takže z hlediska důchodové reformy se bavíme o třech pilířích, takže diváci, první pilíř znamená, že všichni, kdo pracují, jsou účastní důchodového systému a 18% z hrubé mzdy se odvádí státu. Ano. A stát z těchto peněz vyplácí důchodce. Takže první pilíř jsou vlastně státní peníze. To jsou státní peníze. Ano. A kdybyste se mě zeptala, kolik je na mém důchodovém účtu státu, tak ta nejsprávnější odpověď by byla, že je tam nula. Protože to je průběžný systém a ten znamená, že vlastně je to mezigenerační solidarita, kdo pracuje, financuje důchody seniorů. To znamená, že to je jenom průběžný transfer peněz a nikdo z nás na naše rodné číslo nemá evidovaný žádné peníze. To znamená, tohle ten pilíř je nejistý a z toho důvodu je potřeba se bavit o tom druhém a třetím. První pilíř nezměníme, ale ten druhý a třetí pilíř můžeme ovlivnit. Ten druhý znamená co? Ten druhý pilíř, to je to, co se nám v rámci důchodové reformy nabízí nyní, vlastně od 1. ledna roku 2013. A je to možnost vyvést část peněz z toho prvního pilíře do toho druhého. A konkrétně, když jsem vám říkal, že se jedná o 18%, které odvádíme, tak stát vám nabízí, že 3% si můžete odvést do druhého pilíře. A k tomu si musíte vypřidat 2%. To znamená, že vy byste spořili pořád v prvním pilíři, ale přidali byste si druhý pilíř a v tom byste si kapitalizovali 3 plus 2% peněz. To znamená, že máte možnost a stát vám tu možnost nabízí od 1. ledna. A ten třetí? Tak,
A třetí pilíř je to, co se nabízí od roku 1994, a je to takzvané penzijní připojištění. Možná jenom pro pořádek připojištění. Víte, co mě to vždycky, promiňte, že vám skáču řeči, a mě to vždycky připadalo jako spíš spoření, že tak, to je srozumitelnější. Tak, jo? Přesně tam mířím, protože pokud někdo říká připojištění, máte pocit, že jste pojištěna, ale tady není žádná pojistná ochrana, takže ten výraz není úplně šťastný. Souhlasím s vámi, paní Jurinová, že to je o spoření. To znamená, penzijní připojištění funguje od roku 1994 a aktuálně je v něm účastno 5 milionů klientů. To znamená, tito lidé jsou k sobě zodpovědní, využili státní podpory a spoří si na důchod. To znamená, tak, je to přívětivý způsob spoření, které využívá velká část populace. Možná bych se zaměřil na výhody, takže jedna výhoda je, že váš zaměstnavatel může přispívat do zaměstnaneckých výhod formou příspěvku na penzijní připojištění. Konkrétně jsme si říkali, že 5 milionů lidí má penzijní připojištění a 1 400 000 účastníků penzijního připojištění má příspěvek i svého zaměstnavatele. Takže je to forma, kterou může motivovat zaměstnavatel své zaměstnance. Tak, nám už se tady shromáždili nějaké dotazy a většina z nich jsou o problému věku. Zdali si můžeme to penzijní připojištění uzavřít ještě když mezi 55 a 60 lety. Tak. Můžeme ještě my něco stihnout? Můžete samozřejmě stihnout. To znamená, jaké jsou argumenty, proč by se to měli udělat? Protože jsme si řekli, že v prvním pilíři máme velkou nejistotu. To znamená, my bychom měli hledat spíš strategii, jak v důchodu budeme financovat svoje potřeby. Když připomenu dvě čísla, takže průměrná mzda je dneska 25 000 korun a průměrný důchod je 10 500, to znamená první den důchodu. Vy se propadnete příjmově na 40% vašich peněz. Znamená, pokládám si otázku, jak tohle ten propad dokážete profinancovat, jak se na to připravit a jak nebýt závislý pouze na tom prvním pilíři, který nemůžeme ovlivnit. To znamená, jakýkoliv spoření je vhodné proto, aby jsme se připravili, aby jsme měli odloženou spotřebu, aby jsme dokázali ty své potřeby v budoucnu financovat. To znamená, i ve věku 50-55 let máme možnost se zúčastnit nějaké formy spoření. To znamená, my máme možnost toho druhého pilíře vstoupit do něj, anebo toho třetího pilíře. Ale protože jsme si říkali, že vlastně 5 milionů lidí už má, to znamená, to jsou ty zodpovědní, kteří už vědí, že spoří do 60 let, že můžou mít výsluhovou penzi a že jim stát přispívá, že stát podporuje tohleto spoření. To znamená, každopádně doporučuji využít těchto výhod. Jeden z otazů byl, že se podle nějakého zákona, vyhlášky mohl připojistit pouze nebo uzavřít to připojištění pouze do loňského listopadu. Je to to, o čem hovoříme, nebo je to něco jiného? Takže ty souhlasím s vámi, divák má na mysli to, že vlastně do 30.11. platily staré podmínky a ty staré podmínky spočívaly v tom, že vlastně ta smlouva, která byla uzavřena do 60 let věku. Výhodou bylo, že jsem tam měl sjednán takzvanou výsluhovou penzi, že jednu polovinu peněz si můžu vzít po 15 letech spoření a tu druhou část, že si můžu vzít, když dosáhnu důchodového věku, 60 let. Tak a pokud uzavřu dnes smlouvu, tak ta smlouva bude uzavřena za jiných podmínek a znamená to, že ji uzavřu za podmínek, kdy už nemám výhodu výsluhové penze a kdy smlouva končí, bude ukončena tím, že půjdu do důchodu, to znamená ne těch 60 let, ale důchodu. To znamená, ta smlouva je, řekněme, méně výhodná než ta listopadová, nicméně má smysl využít těch podmínek, které stát nabízí. Na to spoření listopadové i na to letošní dostávám příspěvek od státu, to znamená, pokud by divák chtěl vstoupit a ptal se mě na minimální částku, takže s částkou 300 korun já čerpám minimální státní příspěvek, který mi umožňuje, abych spořil. Aha, takže zkusme si nasimulovat případ, kdy se o to připojištění začnu zajímat ve věku třeba 57 let. Co mám udělat jako první krok? Jsem ještě třeba zaměstnaná.
Tak 50 let. Tak já to vemu, aby jsme tu měli genderově vyvážený, tak budu se bavit o muži. Ano, takže, muži, jasně, jak jinak. Takže muži, bavit se o ženách věkem. Se dožívají méně kratšího věku. Je to jednodušší. Ano. Takže když se na to podíváme z hlediska muže, který odchází v 63 letech do důchodu, to znamená, on má pětileté období, ve kterém může spořit. To znamená, on může vstoupit do toho dobrovolného, do toho doplňkového penzijního spoření, do toho třetího pilíře, s tím, že si zvolí částku, která je pro něho optimální. Samozřejmě, kdyby vstoupil dříve, tak ta částka může být menší, ale v případě, že už má pouze 5 let do důchodu, tak bych doporučil, aby ta částka byla co nejvyšší. Jednak teda bude mít výhodu většího státního příspěvku a samozřejmě už nemá moc času. To znamená, proto obecně se doporučuje, vstupte co nejdříve, začněte si spořit malou částkou. Částku můžete v tom třetím pilíři zvýšit, můžete samozřejmě čerpat daňovou výhodu. A zeptal bych se svého zaměstnavatele, budete mi přispívat do penzijního připojištění, budete se podílet na tom, že můj důchodový, moje penzijní spoření poroste více. Takže určitě to má smysl, ale samozřejmě setkávám se s lidmi, kteří říkají, mně bylo nabídnuto spoření do zlata, já mám pasivní příjem, protože mám pronajatý byt, z toho mi jdou peníze. Takže samozřejmě i lidé se dnes zajímají o to, jak budou financovat v důchodu ty svoje potřeby a penzijní spoření, to znamená druhý a třetí pilíř, jedna z možností. A kdy ten 57letý muž nebo 60letý muž pozná tu výhodu, že se nechal takto připojistit? Kdy? Za jak dlouho od toho připojištění to znamená, se mu ty peníze vrátí? On bude mít ty peníze na účtu u té penzijní společnosti a ona poté, co bude ukončena fáze spoření, bude vyplácet nějakou částku. On si bude moct zvolit, jakou formu výplaty bude chtít. To znamená, čím více peněz tam bude mít, tím je to pro něho samozřejmě zajímavější. Mm-hmm. Já se v poslední době setkávám často s dotazem, co to znamenají ty předdůchody, protože samozřejmě víme, že lidé samozřejmě přicházejí o práci. Mm-hmm. Takže předdůchod je forma toho, že můžete odejít do důchodu dříve, ne do předčasného, ale do předdůchodu s tím, že ta doba se stanovuje od 2 do 5 let. To znamená, pokud já budu mít dostatek ve třetím pilíři svých peněz, ano, já budu moct využít toho, že si řeknu ano, na trhu práce já mám problém se zaměstnat a budu po dobu těch 2 až 5 let čerpat z těch peněz, které já jsem si naspořil. Takže vlastně pokud lidé budou k sobě zodpovědní a budou říkat ano, já chci mít rezervu, budu mít ve třetím pilíři, tak v budoucnu budu mít určitou variantu strategickou, že bych mohl odlít dříve, že nezůstanu na tom trhu práce, že nebudu čerpat, prostě nějaké sociální dávky. Takže smysl má, ale doporučuji začít co nejdříve. Doporučujete, aby se připojistil, to je jeden ze zajímavých dotazů, důchodce, který má poměrně slušně našetřeno, jestli se mu to vyplatí, jestli opravdu jako získá dobrou částku, se kterou může pak třeba ještě něco podniknout. Jestli se mu to prostě vyplatí. Takže u důchodce se vyplatí to, že pokud bude spořit sám, tak samozřejmě bude spořit s tím, že má vlastně za zády srážkovou daň z úroku, které dostává v bance, když to v případě toho třetího pilíře má možnost, aby mu stát přispíval. To znamená, on může využít tohohle příspěvku a říct si ano, já budu spořit minimálně 60 měsíců po dobu 5 let a pak ty peníze budu moct čerpat. To znamená, má smysl spořit se státem, samozřejmě stejně tak může člověk spořit formou stavebního spoření, které je 6leté, takže říkám, je to varianta a lidé musí hledat tu svoji odpověď. Je to pro mě výhodné, ale samozřejmě doporučení zní, je výhodné spořit se státem a využít těch výhod i v případě teda toho člověka, který je samozřejmě na penzi. Markéto, to je zrada, protože ty si mi slíbila, že mě naučíš jednoduché recepty a teď si říkala, že budeme dělat tady, tohle je vepřová panenka. Výborně. S cibulovým zelím. Výborně. Což zní sice báječně, ale mám pocit, že to zabere celý dopoledne a budu úplně vyřízená. Ne, nezabere, bude to maximálně 40 minut.
takovou prdu, teda musíme do toho započítat teda loupání cibule a krájení cibule, ale jinak se to zase peče samo, dělá se to samo a cibulový zelí jsem se naučila teprve nedávno a je to senzačně dobrý a právě proto jsem to přinesla, protože to zná málo kdo a ani já jsem to neznala, se přiznám, tak právě proto to se naučíme spolu. A tvoje dítě, testovala jsi na svém dítěti cibulový zelí a jí? Ono totiž ta cibule nám skaramelizuje, zesládne tím pádem a to mají děti rádi. Mm-hmm. Tak pusť se do toho, nebo mi řekni, jak ti můžu začneme pomoct. Začneme krajením cibule, což je taková nevděčná činnost, ale může třeba babička nebo dědeček nebo manžel nakrájet. Hele, ale tohle to já bych začala úplně jako od píky. Ano. Tohle to je nešvar nás všech kuchařek jako a víš jak na to úplně jednoduše. Počkej, a teď jako že to je špatně, že se vrtí prkínko? Ne, jako že se nám to takhle vrkla, že si můžeš třeba uříznout prst jako. Tak hele, úplně jednoduchý, to jsem okoukala od šéf kuchařů. Takhle si to vemeš, jo. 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 Tak, neboj, čup. A už se nevrkla. A už se ani nehne. Takhle vypadá prototyp cibulového zelí. Nevěřím, že tohle by děti mohly jíst. Já už jsem to otestovala, takže ne, jo. Ne, není možný. Jo. Tak jo. A se ukáž. Jen se ukáže. Hele, takže my si rozpálíme teďkon, tady je normálně sporáček. Dáme si tam olej. Markéta do prázdného hrnce lije olej. Ne, já nic, komentuju. Víš, že tam není vidět, tak aby jako všichni viděli. Ale já myslím, že to zvládne každý. Může se tam dát husí sádlo, ale já jsem taková jako, že mám radši tu takovou tu lehčí kuchyni, takže nebo slaninku si tam může dát, ale my zase slaninku budeme mít na té vepřové panence, takže už by jí bylo přeslaninkováno, takže, takže v pohodě. Rozpalíme si olej a pak budeme opékat cibulku. Ano. Moni úplně na mírném ohni, protože aspoň 20 minut. Nesmí to být takový to šup rychle, jako za 4 minuty změknout, ne. Tahle ta cibule právě, protože to je zelí, protože už se s ním vlastně nebude pokračovat dál, žádný zalejvat ničím. Takže úplně pomalinku budeme prostě restovat. Jo? A přitom se to míchá. Míchá a pak do toho dáme sušený švestky, který si teď překrájíme. Moni, poprosím tě, překrájíš švestičky. Překrájet znamená, že je rozpulím? Nebo překrájet znamená, že je rozkrájí. No, je rozkrájíš, jak se ti to líbí, no. Já úplně tu terminologii neznám, víš, to nevadí, se řekne. Prostě na takovýhle kousky, že to uděláš, to je jedno. Ale jako ne, já bych to nedělala vědu, ono většinou právě lidi se vyděsej, nebo ženy, že něco je věda, ono to vaření je fakt je hra. Tak, my máme panenku očištěnou, hezkou, krásnou. No, takhle ten palec si podhrnu pod to, aby... Tomu se říká palec? Tomu se říká palec, no. Aha. Tak to takhle si to hezky podhrnu, osolím, vůbec se toho nebojím, protože ono masičko nám potřebuje trošku být zasolený. Tak, dám si tam tymiánek, jenom si zdehnu trošku, že bylinek není nikdy dost. Máš ráda bylinky v kuchyni, Moni? Což o to já ano, ale bylinky mě v kuchyni nemají rády. Jak to? No, čerstvé bylinky koupím a oni tak jako asi do 3 dnů se mnou rozloučej. Ne, to není tvoje... Není moje vina, že ne? Není. No, to je prostě těch výrobců, kteří to rychle vypěstujou, aby... Kupovat bylinky v supermarketech to ne? Ne, to nedoporučuju. Nejlepší jsou zahradnictví jakýkoliv, ale to teď v zimě taky nejde, takže... A nebo pěstovat pak sama, no. Když na to máš čas, tak to ne. Tak, hele, trošku to tady obylinkujeme a teď si tu panenku takhle zabalím hezky, nebo ono je nejlepší si to, počkej, já to udělám ještě jinak, nejlepší si to uděláš takhle, že vlastně do toho jenom posadíme. Ty plátky dáme takhle přes sebe. Taková panenka v županu. Tak švestičky by byly možná. Super, krásný, jsou všechny nakrájený? Jo. Bezva. Ano, paní. Ano, paní, dobře, výborně, vidíš, že se nic neděje, to všechno ještě nic se pořád. Neděje. To ještě pořád zvládáš, ne? Ne. Zvládám, jenom si to zapamatovat, ale to potom zrekapitulujeme. No co, nakrájeli jsme cibuli. A švestky. Tamhle rozehříváme olej, nakrájeli jsme švestky, to si musím zapamatovat. To si zapamatuješ a teď ji krásně takhle zabalíš do toho. Máme hezkou slaninku, takovou není moc tučná, takže ona tomu dá krásnou chuť. No a teď kompaktu vlastně jenom opečeme to masíčko.
Pojďte se podívat, jak se opéká panenka. Už je ze tří stran. Ku podivu panenka má čtyři strany, což jsem netušila. Stává se z ní hranol. Podívejte, jak je krásná. No. A tam jsme dávali tymián, že jo? Jenom tymiánek, trošku soli a jenom ta slaninka. A opékáš na olivovém oleji. Na olivovém oleji, ale ten tam nechám, aby jsme byli pořád dietní. Tak a teď ji lupneme na takových 160, na takových 10 minut, 12, jo? Čup a je to. Papa, hezky se tam upekli. Ale trvám na tom, že obsah tohoto kastrolu, který se skládá zatím pouze z cibule a oleje, děti nebudou. Budou. Ale Markéta tvrdí, že tam něco přidá a budou. Tak uvidíme. Tak, ano? Ale nastal čas, že ta cibule je asi v tomhletom krásným měkoučkým stádiu. Vidíš, že je pravda, že vypadá to, jako zelí, to jo, že už ale to není právě, to zelí. Zatím to není zelí, ale bude to tak chutnat. Ale že je měkoučká, že není přepálená, že není prostě, musíš jí fakt jí dát čas. Je to minimálně těch 20 minut, ne-li víc. Je to opravdu čas. Trošičku jsme zasolili malinko, jo. Teďko dáme trošku cukru taky malinko. A já musím říct, my jsme tady nestáli 20 minut a nemíchali soustavně. Opravdu to bylo jen tak jako lážo, plážo, tu a tam. Dáme malinko cukru, takhle třtinovýho. Já nejradši používám třtinový, protože je prostě zdravý, když už cukr, tak třtinový, ale stačí maloučko takhle. Jo, zase to zapromícháme, Moni. Teď tam dáme víno červené. Jo. Takže děti budou spinkat i. To ne, je fajn. Ne, to je neboj. To je všechno, alkohol se odpaří varem. Tak to zalijeme. Ale hodně si tam dala teda. Neboj, ono se to odpaří. A hele, já se nebojím, mně se to začíná líbit. A to pak můžeš vypít mezi těmi. To jako, je fajn. Ne, ale je, prosím tě, důležitá věc, Monika, jsi to doteďka nevěděla, tak tě poučím. Ano, ano. Že víno nebo jakýkoliv alkohol, když liješ do jídla, tak musíš nechat odpařit alkohol, což se teď právě děje. Ono to takhle krásně začne vonět, ale musíš tomu nechat čas, aby to odešlo, aby tam zůstala jenom chuť. To znamená, že minimálně tak 3 minuty třeba nechat to odpařit a pak pokračovat vlastně dál v receptu. Takže my počkáme, že nám odpaří alkohol a pak tam dáme švestky. Čili to, co se u svařáku nesmí, tak se u zelí musí. Tak. Jdu ochutnat cibulové zelí s červeným vínem. A balzamikem, já jsem zapomněla, to se stává, vidíš, i všem se to stává, že něco zapomeneme. Trošku balzamika kápneme, můžeš mít tenhle tu redukci, anebo můžeš normální balzamiko, ale tím pádem musíš dát trošku víc cukru. Je to už jenom podle chuti, teď je ta konzistence, si myslím, že úplně taková, že už by se to dalo krásně. To já už to vypínám. Pojď si ochutnat, Moniko. Si, a řekni mi, schválně mi řekni, jak to vidíš. Já si to takhle naberu, aby tam byla i švestička. No to musíš dát do té dohromady, tak. Ježiš. Pozor, horký. Mně to chutná strašně, ještě přemýšlím o těch dětech. Tak my přijdeme k tomu domů a natočíme to. Rozhodně to chutnat bude. Viktorce určitě ne, protože oběma to prostě nemůže chutnat nikdy. Tak a je to teda strašně dobrý. Tak a já ne, to by jim mohlo chutnat. Využiju toho, ňám, jo, tak to mám radost. Využiju toho. Takže ještě vezmu, jo. Vem si, no, ale dobře, to víš, jo, to mám radost. Takhle, je to strašně to dobrý. A využiju toho, já vyndám tu panenku, protože už její čas se, myslím, naplnil. A Moniko, další důležitá věc, prosím tě, když jakýkoliv maso pečeš kdykoliv, tak ho nikdy neporcovat hned, když ho vytáhneš z trouby, protože tam se pokračuje proces vaření šťávy, jdou nahoru, dolů. A když do toho řízneš, tak ti vyteče všechno to dobrý a prostě ho necháš ustalit. Takže my takhle to hezky necháme. Takhle to zabalíme, jo, když se nespálím. A necháme ho tak 10 minut odpočinout. Když máš ještě čas, tak ho trošku zase ještě otočíš, aby ty šťávy se tam srovnaly. A pak budeme už plátkovat. Hotovo, jiný to. To byl fofr, ne? Já to hodnotím slovem mňam. Vybalíme panenku ze županku. Vybalíme, no, ze županku ji necháme, to necháme, ale ty tebe poprosím, Moni, podívej se, jak je krásná. No je nádherná. Takhle, já tohleto opatrně to ještě budeme používat, že tam je ten výpek krásný. A tebe, pohled, na tebe mám takovou vychytávku, podívej se, to, ty si dej sem to zelíčko. Takhle. Do toho. Do toho, jasně, já tomu říkám bábovky, to jo, moje. Jo, to já jsem na pískovištích strávila mnoho let, to mi půjde, konečně. Praxi máš krásnou. Něco půjde. Tak a já jdu krájet masíčko, doufám, že to na tu kameru bude krásně vidět.
vidět. A ještě mi řekni, to, že jsme nechali tu panenku odpočinout, to je proto, že ta šťáva se tam teda nějak rozprostřela. Ustálí. Ona se ustálí v tom mase a vlastně ti to nevyteče, jo? Tak pozor, já krájím. Vím, že to bude tak, jak si to přeju. To je vždycky překvapení i pro kuchaře, jak to bude vevnitř. Ale jo. A myslím, že to je vidět, že to je krásně šťavnatý masíčko, úplně růžový, že není hlavně nesmí být vyschlá, to je taky největší peklo. Takhle, no jo, no, jo, jo, no jo, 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 jo. Tak já klidně udělám takovýhle jeden větší. Žes. Takhle špalíček. Mm-hmm. Podívej. Jo, a to počkej, no ty teďko musíš, to není všechno, že bábovčička. Bábovičko, povedz se mi. No, bábovičko, tak takhle. Jo. A jestli se mi nepovedeš, budeš byta jako žito. Tak. Tak. No. Povedla, ta molička je ale šikovna. Je. Tady máme špalíček. Ví ten tvůj muž, co v tobě má vůbec? Ví. Já si myslím. A tady dáme druhý špalíček. No, nádhera. A nebylo, řekni mi schválně, Moniko, jestli ti to připadalo jakože složitý. No, nepřipadalo. Že by se to nedalo. Vážně nepřipadalo. Nedalo, takhle polejeme teda výpekem z masa, protože ten je na tom nejlepší samozřejmě. Čili ideální přílohu vidíš jako bramborový knedlík. Já bych dala bramborový knedlíky, to je klasika, ale můžete dát nočky nebo můžeš dát... Nádhera. Nádhera. Tak, tady trošku bylinku, aby to vypadalo legračně. A já s tím takhle budu otáčet, aby to kamera viděla celý. Tu vůni. No, to nejde bohužel do kamery. Až já tohle upeču, tak já snad něco dostanu doma. Tak pak mi řekneš, co Martin tomu říkal, jo? Tak jo. Takže dobrý den, dneska si zacvičíme s expanderem, tady s gumičkama, ukážeme si cviky, které si můžete zacvičit všichni doma, buď bez pomocí dveří a na závěr s pomocí dveří. Tak, první cvik, který bychom udělali, tak budou přítahy nahoru a jdeme na to, já vám to ukážu, tak předávám. Tak, postavíme se, vždycky si srovnáme postoj, tak aby byl postoj na šířku ramen, to znamená, že pod rameníma kloubama máme kotníky. Lehce se předkloníme, pokrčíme kolena a dáváme si pozor na záda, aby jsme se neprohýbali. A s výdechem půjdeme do předpažení před sebe. Výborně. Tohle je těžší fáze cviku. Pokud by to bylo pro vás složité, můžete klidně jednu gumičku pustit a odcvičit to nejprve jednou rukou a pak tou druhou na střídání. Výborně. Hlídáme postavení těla, aby nebyly záda prohnutá, stažené bříško a pevný postoj. Výborně. A posledně, co je výdech, je dopředu, když zvedáme nahoru, je to s výdechem, když se vracíme, je nádech. Výborně. A dopředu, že jo, před sebe, protože je pravda, že mi to trošku malinko, jako když se nevidím v zrcadle, tak mi to ujíždí. Takže, určitě je dobrý, pokud máte možnost doma si stoupnout proti zrcadlu, tak na sebe vždycky koukat. Protože to tělo má takovou tu tendenci se do toho postavit a ulevovat si, udělat to takovou tou nejjednodušší formou, jak to. A když se uvidíte, tak vždycky proti. Je to malý prostor na cvičení, potřebujete, není potřeba k tomu mít hodně, takže si tam určitě najdete zrcadlo a koukněte se. A ještě jednu věc jsem si uvědomila jako like, že dělám, že občas nedržím pevně zápěstí. Ano. Že musím držet, protože jak je to těžký, já to sotva jako tahnu nahoru, tak mě padá zápěstí dolů a musím to držet opravdu pevně asi, že jo. Mm-hmm. Čili tam si dávat vždycky pozor na to, aby to bylo jako kdybyste tady měli dlahu. Jo, abyste tady měli zpevněné zápěstí, abyste to měli jakoby v dlaze. Jo, aby tam přesně nedocházelo k pohybu vůbec v rámci toho zápěstí, aby bylo zpevněné. Tak, toto je cvik na malou svalovou partii, čili bylo by dobré ho cvičit nějakých 12 až 15 opakování, dvakrát až třikrát za sebou. Jakoubek nemusí sedět na vozíku celý život. Léčba ale stojí víc, než jsou rodiče schopni zvládnout. Bravo! Úžasný! Gratuluju moc, Kubo. Seš dobrý. Tohle je
9letý Kuba, to je jeho maminka Monika. A k tomu, aby Kuba udělal těchto těch kroků, který jste před chviličkou viděli víc, a aby byli ještě jistější, tak tomu můžeme pomoct i my. Doktor Milan Odehnal se dívá rozhodně v rámci své pracovní doby lidem přímo do očí, protože je to primář oční kliniky druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. Říká se, že vy očaři v vozovkách jste na tom dobře, protože po 40 letech každý k vám přijde. Jenomže já, milý pane primáři, znám dost lidí, kteří ještě v 55 dobře čtou bez brýlí, vidí na dálku, mají ostrý zrak. Je to zázrak, je to něco mimořádného, nebo je to tak, že opravdu po 40, po 50 musím špatně vidět? Tak myslím si, že zázrak ne, ale máte pravdu, paní Renová, že jsou takovýto lidé, podle statistiky je asi tak 6-7%, kteří skutečně ani po 50 nemusí mít brýle, ale to jsou většinou lidé, kteří už, řekněme, v mládí před tím 40. rokem měli nějakou dioptrickou vadu, a to znamená krátkozrakost. Oni viděli špatně do dálky celý život. Měli třeba minus 5, minus 7 dioptrií. Uhum. A v uvozovkách ta výhoda na stará kolena je postihla tak, že oni nepotřebují ty brýle na to čtení. To je to, co oni vidí. Aha. Čili oni nablízko, jak se říká, ty staří lidé si sundávají brýle, oni nablízko vidí dobře. A to je výhoda, protože většina z nás po 40. roku má takzvanou tu nehezký název presbyopie, větchozrakost, kdy si musíme brát brýle na čtení, a už taky dávno. Spíše na čtení nebo do dálky? Spíše to čtení. Spíš na to tu dálku čtení, to už to, má ano. Člověk třeba už od dětství nebo tak, to už má daný, ale na to blízko po tom 40. To vlastně postihne většinu populace. A pak máte pravdu, možná, to je možná zázrak, skutečně také jsem v ambulaci měl pár lidí, kteří skutečně viděli celý život dobře, jak do dálky, tak do blízka, ale těch je opravdu velmi málo. Protože ta schopnost toho zaostření věkem skutečně nezadržitelně slábne, takže po té 50 se prakticky 90% lidí musí aspoň na to blízko mít nějakou korekci, mít brýle. Ano. A teď mi řekněte, je to taková frajeřina, když poprvé zjistím, že mám dlouhou ruku a já nepůjdu si pro ty brýle, protože já se za to stydím a já to nějak zvládnu a ono se to zastaví. A nebo je to už opravdu varovný signál, že konec legrace a opravdu už ty oči nenamáhat. Víte, někdo říká, že nedávej si brýle, trénuj oči, aby si co jak nejvíce je donutila číst. Jak to je? Asi to je špatně. Je to asi špatně, ale takhle. Nechtěl bych tady nikoho děsit. Samozřejmě, když to ten člověk neudělá, tak si nějak výrazně neublíží. Ale bude mít velké potíže, sníží si kvalitu života, bude ho bolet hlava, překrvovat se mu oči. Stejně nakonec ten text si bude dávat tak daleko, že ho bude bolet krk a nakonec přijde. Je samozřejmě lepší si nějaké ty brýle nechat odborně napsat, vyšetřit se přitom nechat. Mm. A to, jak jste říkala, po tom 40. roce, už by to měl být i takový impuls, ta preskripce těch brýlí nebo ta korekce na to blízko, aby se nechal už i nějakým očním lékařem vyšetřit, protože my nechodíme jako k zubaři prakticky každý rok, ale ten oční lékař se do 40. roku, byla taková statistika, tak člověk ho navštívuje tak jednou za 5 let, což je ale velmi málo. Ano, my jsme lajdáci, nechodíme, ano. Takže po té 40. vás to vlastně dožene, tahle ta větchozrakost, jak jste říkala, k tomu, abych tam aspoň přišel. Někdo dřív nebo někdo později, abych asi měl jako lékař doporučit, aby tam šli včas, ale samozřejmě nakonec se tam dostanou. A víte, co je zajímavé? Já třeba mám dneska už 2.5 a opravdu nepřečtu nic bez brýlí a vždycky chodím, já teda chodím právě proto co půl roku a vždycky se mi co půl roku ta dioptrie zvýší o 0.5. A slyšela jsem od několika lékařů, že se to v určitém věku zastaví, abych se nemusela děsit, že třeba za rok budu mít 3, 4. Jak to je, to pravda? Určitě, zastaví se to. Ono to je dokonce nějak propočítané, že pokud třeba člověk nenosil žádné brýle od dětství, tak tahle ta postupné zvyšování po té 0.5 dioptrii skončí většinou mezi 3 a 4 dioptriemi na čtení. To znamená, třeba až nám jednou bude 65 a 60, tak budeme mít maximálně 3 a 4 dioptrie. Pokud jsme neměli třeba tu, jak jsem zmiňoval, tu krátkozrakost, tam bychom měli možná ještě mít. Ale určitě to nebude progredovat nějak ta větchozrakost dál, aby jsme měli třeba 10 dioptrií na blízko a ještě jsme měli
k tomu lupy a tak, tak to ne. Ale ještě jedna věc tam je, ono nás to potom postihne ne na to blízoučko, kde nám to tak postupně stručuje ten život, ale paní Urenová i do té dálky, nakonec. Jo. Že třeba i do té dálky budu muset zase si tam něco dát, takže pak je třeba řešením a mnoho lidí to má, záleží samozřejmě potom na jak se to všechno udělá, jaká je ta domluva, takový ty brejličky na všechny vzdálenosti, takzvané ty multifokální, že ten člověk má na dálku, to znamená jedu autem, podívám se na počítač, to dneska je běžná věc a ještě si chci něco přečíst. To jsou takže všechno, nemusí měnit brýle, ale má to měnit, v jednom skle. Protože těch vzdálenosti, to člověk potřebuje během dne jako si kompenzovat a vidět, je docela hodně, že jo. Dálka, střed, to je pracovní vzdálenost 60 cm a tohle, jak jste ukazovala vy na to čtení, to je zase ta vzdálenost malá, 30 cm. No a teď je otázka, jít si pro ty brýle k optikovi, kde jsou optometři, změří vám to, anebo raději k lékaři? Takhle, já bych řekl, že dneska v optikách pracují optometristé, to jsou kvalifikovaní lidé, kteří dokáží se znalostí věci určit počet dioptrií u pacienta a určitým způsobem i předepsat brýle. Nicméně, po tom 40. roce bych doporučil spíše už navštívit toho očního lékaře, protože on udělá i takovou tu vlastní oftalmologickou prohlídku, kterou třeba ten optometrista nemá možnost ani technicky, ani prostě svými vědomosti udělat úplně takhle. Čili v tomto kontextu bych řekl, že můžeme si nechat brýle udělat v optice u optometristy nebo u toho optika, lepší je ten optometrista, ale stejně bych potom radši pro kontrolu zašel, pokud tam nejdu už primárně k tomu očnímu lékaři v místě svého bydliště nebo spádové oblasti. Protože tam může být skrytá vada, kterou my sami neumíme diagnostikovat, protože nevysílá asi barovné signály a to je strašák naší generace, šedý zákal a zelený zákal. Ano. Ten se dá opravdu včas objevit až při těch prohlídkách. Jak je mezi nimi, pane primáři, rozdíl? Ono se to někdy plete. Máte pravdu, že jsou to oba dva strašáci. Bych řekl, že v dnešní době je strašák ten zelený zákal, ten šedý už ne, ten ne. Abych to řekl, co to vlastně je. Šedý zákal, aby jsme si rozuměli, je porucha průhlednosti čočky, kterou máme každý z nás v oku. To znamená, ta čočka není tak průhledná třeba jako za mlada, začíná být malinko skalená, člověk vidí jako mlhavě. A to jsou takový první příznaky, které nás varují, že máme ten šedý zákal. Ten zelený, to je záludná věc. Ten totiž nemá žádnou poruchu průhlednosti čočky, ten vlastně nám nedělá ani žádné potíže, že by nás byla hlava, oči, na nic nás neupozorňuje. Ten zelený zákal, to je, nebo se mu také říká glaukom, to je takový komplex onemocnění, kde dominuje zvýšení nitročního tlaku, které nám takovým jako zákeřným způsobem ukrajuje vidění ve smyslu, že nám ničí nervová zakončení v sítnici. To je rozdíl mezi těmito dvěmi. Ten šedý zákal to neudělá. Ano, když se neoperuje nebo když se to nechá být, tak nakonec člověk, a to bylo v dřívějších dobách třeba ve středověku, ti lidi oslepli nakonec, protože neviděli přes tu čočku skalenou. Ale ten zelený zákal, ten nám ten zrak, když se dostaneme do toho vyššího stádia, může skutečně vzít až na úroveň praktické slepoty. A jak se dá léčit? Tam je právě to, co jste říkala, že když jdeme pro ty brýličky, že bychom možná nejenom k tomu optometristovi, ale měli si pak zajít i k tomu očnímu lékaři, aby nám řekli, jestli to opravdu máme nebo ne. Ten celkem jednoduchým vyšetřením může už zjistit takový ty první příznaky, změří nám nitrooční tlak, podívá se na oční pozadí, pošle na nějaký přístroj, rozsah zorného pole se dělá a pak se řekne, co a jak platí u toho zeleného zákalu dnes. Že se nedá vyléčit, ale dá se léčit v tom stádiu, v kterém ho najdeme. Čili kdybychom měli tu smůlu a měli jsme ho a ve 40 tam přijdeme, nebo v 50 a v nějakém stádiu ho nalezneme, ten zelený zákal, a začneme ho léčit, tak je to fajn. Ale čím dřív je to lepší, protože jsme na lepší startovací čáře. Ten druhý, ten šedý, tak ten nás víceméně upozorní každého z nás, že není něco v pořádku, protože začnu přestanu hůř vidět na čtení někdy na blízko, na dálku. Říká jste mlhavě? Mlhavě vidět, nebo rozmazané. Člověk si to najednou uvědomí. Někdy je zajímavý, že mnoho lidí si to uvědomí a stejně s tím nejde a říká, ono to je, pane doktore, ještě dobrý, protože on ten šedý zákal, to znamená zákal porucha průhlednosti těžky, on může být různého rozsahu. Drobonky zákalky, anebo skutečně bych řekl peřina, která tam sedí. A od toho se pak odvíjí vlastně diagnostika, kterou udělá oční lékař a ta léčba, která je ale úplně jiná než u toho zákalu zeleného. Jak se dá? Ten šedý, jak jste říkal, tak není tak nebezpečný. Ne. Dá se léčit nějakými přípravky nebo se musí přistoupit k operaci? Bych to zase srovnal opět tu diagnostiku, jak jsme si udělali i tu léčbu. Ten zelený zákal, ten se léčí dneska velmi účinnými kapkami, které chrání zrakový terč a snižují nitrooční tlak. Když už to nejde a ten tlak pořád pokračuje, nebo ty změny toho glaukomu zeleného zákalu jdou dál, tak se potom jsou speciální mikrochirurgické operace. Ten šedý zákal, ten nemá žádnou léčbu, kapičky,
vitamíny, výživa. Ta příčina se nezná, proč. Tam je jedinou možností, pokud se ho chceme zbavit, operace. A ta má dnes, a to si troufnu říct, je vlastně jedna, nebo ne, vůbec, nejúspěšnější operace v medicíně. Protože ten výsledek je tam velmi dobrý, bych řekl, až skoro 100%, což málo která operace má. Vemte si, že člověk vlastně přijde na operaci šedého zákalu ambulantně, operaci provedete, člověk dopoledne podstoupí operaci, odpoledne už je doma a vlastně vidí a nemusí ani nějak moc rehabilitovat a druhý den normálně už může do práce. A jak ta operace probíhá? Čili to je... Je to v lokálním umrtvení, předpokládám. Umrtvení. A... Že dokonce není ani, že přerušují, že už se tam nedává taková, tak se vždycky lidi báli ta injekce do voka. Když se to jde na kapičky, pacient si lehne pod mikroskop a chirurg, mikrochirurg mu vlastně speciální operací pod mikroskopem odstraní tu čočku skalenou, nechá tam jenom její pouzdírko a do toho se tam vloží, to je taky další zázrak, takzvaná umělá nitrooční čočka, kterou ten pacient potom vlastně najednou začne vidět svět tak, jak má ve všema barvama, se vším prostorovým viděním a vším. Dnes dokonce ty nitrooční čočky jsou takového charakteru, že vidíte nejenom do dálky, ale může dokonce chirurg dát tu čočku takzvanou multifokální, protože to jsou brýle, takže máte možnost i po té operaci, ten starší člověk, i starý, třeba to jsou babičky, děličkové 80-90 let, že vidíte do dálky, na střední vzdálenost i do blízka, jsou takzvané multifokální čočky. Samozřejmě nejsou hodné úplně pro všechny, musí se to všechno vypočítat a přesně určit, ale i takovéto možnosti dneska jsou, takže ty výsledky jsou obecně velmi dobré. Jak myslíte, multifokální čočky jako místo brýlí? Multifokální nitrooční čočky, do toho oka se implantují. Implantují, protože normální čočka, řekněme, jak se dekompořádá jednalo o tom, co je standard a co je nestandard, tak standardní čočka vám zajistí dobré vidění, ale do dálky. Po té operaci toho šedého zákalu přeci jenom na to blízko, ty naše brýličky musíme si vzít. Když to člověk nechce, vybereme si na standardní čočku, máme proto uspůsobené anatomické podmínky, tak pak můžeme vidět i na to blízko bez těch brýlí. Po té operaci toho šedého zákalu. Hodí se pro naši starší generaci místo brýlí používat čočky? Normálně já, kdybych měl sám osobně šedý zákal a kdyby mě operoval zkušený chirurg, tak bych si možná vybral i ten, i tu multifokální čočku a řekl bych si, tak proč si neuskusit neužít pár let bez těch brýlí. Mě ty brýle ne, že by mi vadily, ale tak musíme pořád mít. Pokud by tam byly nějaké problémy, tak si dám do oka radši standardní čočku a ty brýle si potom budu k tomu dávat samozřejmě, ale budu vidět samozřejmě. Pane primáři, a co z toho hradí pojišťovna? Tu operaci třeba hradí pojišťovna? Operaci hradí celkou, to pacient nemusí. Ano. Jak jsem říkal, když si chcete vybrat špičkovou nitrooční čočku, ale taky se musí pro vás hodit, tak tam si potom musíte připlatit, tam se jedná řádově o třeba 5 až 10 i více tisíc. To jsou potom speciální čočky, ale nemusíte jim, můžete mít normální standardní čočku, která vám zajiští kvalitní vidění s tím, že budete mít jako doteď furt nosit ty brýličky na čtení, ale budete vidět samozřejmě, kdybyste měl ten šedý základ, kdybyste neodoperoval, tak by nakonec člověk se orientoval velmi špatně v prostoru. Tak a teď nám poraďte, jak si oči uchovat, pokud možno čerstvé, čím si pomáhat, jestli je dobré hned ráno je prokapat něčím preventivně, jak postupovat, když dlouho koukáme do počítače, nebo dlouho čteme, nebo dlouho píšeme, jestli je dobré ty oči kdy zavčas přestat a nechat těm očím klid, nepřemáhat, protože ve 30 mi to vůbec nevadí, když mi bolely oči, tak jsem klidně pokračovala dál. Můžou nás zradit? Můžou určitě, zvlášť v dnešní době, kdy třeba člověk od rána vlastně do odpolední hodin opravdu intenzivně pracuje, zvlášť na tom počítači, uměle osvětlení, všechno, tam skutečně může být problém. Já bych první věc, co bych udělal, kdyby mi bylo potom po 50 letech nebo více, tak bych si nechal především udělat přesně tu svoji korekci na to blízko, abych měl perfektní brýle, abych viděl nejenom na to čtení, ale i třeba na ten monitor, to jsou takzvané office brýle, kdy se vlastně kouká do dálky na to blízko. Do toho stojí za to investovat. To stojí, to určitě, protože vám to od vlastně bych řekl zredukuje to neustále napětí, které tam dělá ten neklid v těch očích, překrvení, bolesti hlavy a tak dále. Či to bych udělal. Doporučuje se při té práci na tom monitoru, třeba na počítači, nezapomínat také, a to je po 50 je velmi důležité, taky to je další problém, mimo tohohle, mrknout si, nebo si tam malinkou pauzičku, protože ona nám ubývá slz po 50 letech, přirozeně. Ano. Takže to potom vzniká takzvaný ten, jestli jste někdy slyšela, ten syndrom suchého oka. Když se ti lidi musí pořád kapat, a to je tohle, protože ono si vemte, že ten počítač člověk s prominutím čučí třeba půl hodiny a nemrkne, tak to oko prostě osychá. Čili dobré brýle, mrkat si, udělat si občas nějaký ten oční cvik přitom, i když tam samozřejmě to má všechno své limity. Ano. A to bych řekl, že taková základní pomůcka, jak bych si pomohl při takovém tom běžném životě, pracovním.
Pane primáři, to bylo zase informace. Já vám moc děkuji. Ještě chviličku počkejte, já si nasadím ty čtecí brýle a přečtu. A schválně, až po džinglu. Správná odpověď na mou kvízovou otázku je, že Eva Hrušková je manželkou Jana Přeučila. Správně odpověděla, a teď to přečtu, Jana Jelínková z Bukovan a za to dostává od nás nebo od manželů Evy a Jeníčka čertovy peníze. No a to už je, přátelé, vrchol dnešního vrcholu. Přeji vám pokud možno volební a nevolební klidný víkend a těším se, až se uvidíme 28. v pondělí a považte, že to už bude 28. ledna.